Ve čtvrté výstavě, která vlastně nějak završuje celý ten kurátorský cyklus, se dostáváme k podobě štěstí. Zase štěstí, který nemusí být chápaný jenom jako nějaká emoce, jako nějaký zážitek, zkušenost, ale spíš právě zkušenost sdílení, vytváření toho kolektivního štěstí. A jako tu popkulturní výpomoc si tady přibírám hudbu, a to především samozřejmě klubovou hudbu, která je takovým jakoby východiskem. Speciálně klubová hudba od, dejme tomu, punku přes LGBT, techno, rave, až po xanaxový rap nebo grunge, tak je právě to prostředí hudebního klubu vnímaný jako nějaká laboratoř identit, jako nějaká progresivní utopie, byť trvá jenom do těch 5 do rána. Právě tady ten zážitek s hudbou, která není jenom nějakým popěvkem, není jenom něčím, co slyším z rádia, ale něčím, co nějak afektivně nabaluje, navazuje moji identitu. To bylo to, co mě zajímalo. Tady to přímočarý působení hudby, který se vlastně vždycky trochu střetává a tluče s tím pomalejším působením výtvarného umění. Ty jednotlivé díla tady na výstavě tedy nejsou úplně jenom o hudbě, ale jsou spíš právě o tady tom jednoduchým a silným působení, o tady tom rozpohybování se. Konec konců všechny ty objekty textilní, dřevěné od Elišky Konečné jsou právě motivovaný takovým podprahovým, intimním pohybem, tancem, který spíš je vůbec tím samotným pohybem, který v nás vyvolávají různé afekce, různé touhy. Ten pud jít dál, každý ráno vstát z postele a pořád se ještě snažit v tady tom šíleném světě dělat něco smysluplného. Spolu s Eliškou Konečnou jsme tady opravdu performovali ten název. Jsou tady písmena D, O, O, M, který si člověk opravdu může přečíst z jedné i z druhé strany. Elišky instalace je především o právě tady těch jakoby textilních paravánech, jakýsi tablo, který zase jsou a nejsou obrazem, jsou a nejsou figurací, jsou a nejsou o tanci. Dějou se tam velmi zajímavé věci právě na nějakém rozhraní hmoty a odlehčenosti, linky a masy. Dál jsou tu 3 videa, které ale nejsou vůbec tradiční videoartové formáty. Máme tady rock'n'rollovou operu od Dana Grahama, která tak trochu spekuluje, co by se stalo, kdyby 60. leta neskončily a kdyby rock'n'rollová hvězda se stala prezidentem Spojených států. Máme tady povídku Teda Chianga, kterou zpracovalo takový autorský duo Ayora Calzadilla, a který je zase vyprávěný z perspektivy papouška. Papouška, který jako kdyby si trochu stěžoval, že tak moc energie a peněz věnujeme na to pozorovat vesmír a snažit se dopátrat nějakého inteligentního života. A přitom tak málo pozornosti investujeme do těch úžasných forem života, který přeci tady s náma sdílejí tu planetu. Třetí video je jakýmsi hudebním klipem, nějakou ódou, elegií, repeticí od Marie Tučkové a Loulu Sainsbury. Je to písnička, která pracuje s stárnutím, opravdu s nějakým rytmem života, a který se nějak nabaluje na ten rytmus samotné hudby. Pracuje s křehkostí, s intimitou, se zranitelností, s dírama, které na nás číhají v našich vlastních pokojích. Where do you wanna go tonight? So where do you wanna go tonight? So where do you wanna go tonight? By the time I'm 60, I know that I will have learned how to listen
to the voices in the holes of the trees. Tím posledním umělcem je Martin Kohout, se kterým jsme vybrali takový cyklus Survival Guides for Ballroom Dancers, Softball Moms a tak dál, který je zase jakýmsi dodatkem, jakýsi footnote, jakási poznámka pod čarou právě k tady té naší survivalové kultuře, ke který koneckonců odkazuje už ten název. Mood spelled backwards. Zase velmi jednoduchý propojení té afekce a té krizovosti současné společnosti. Stejně jako v případě těch předchozích témat, které prostě byly hrdinové, detektivky, sci-fi, dystopie, tak i ta hudba je pro mě něco, co bych rád jakoby spíš posunul, spíš jako zajmu, spíš dostal do úplně jiné polohy. Hudba, která prostě nemusí být jenom to, že si nasadím sluchátka a zapnu svoji oblíbenou kapelu, ale naopak něco, co mě provokuje. Klub, který nemusí být jenom tím prostředím, kam se jdu bavit s přáteli, ale zase jako právě nějaká efemerní utopie, nějaký prostor slibů a touhy, no, nějaký svět snů, do kterého se zachumláváme. A možná, že to je tanec, možná, že to je rytmus. Možná, že rytmus není jenom nějaký interval mezi dvěma beatama, ale že to je něco, co definuje ten hutný čas, ten čas opravdu mýho života. By the time I'm 75, I will have learned how to be held by the cradle of the satellite, of the holes, of the trees. It's a psychic transmission. They have their own technology. This music is great. This music is great.